skupina, že? Má to lehučky. No, mám chybu v programu. Jsou takhle ty změny, víš zase. Thank you.
No, rychle, rychle. Až tak, jo? Pane, ne? Si levě na to moc nevypadalo. No tak, on se zpamatuje. No, když se vyčura, tak mu bude líp, no. Ale všechno teplo mu odejde. No, uvidíme, snad jo. Už jsem to měl nechat, třeba se zvedl, kurník. Co? Já jsem nechat to psaní, až pomrtvali úplně. Co? Vyčeral asi teplo. Co? Teplo z tebe odešlo. Jo. Ale jako vážně, to má na to taky vliv. A je, dobré, to zvládneš, běž už. To nesvládám určitě, a pak to je. Už. Běž si tam vyliskat a běž už. Nerozpiluj se. To je to staru. Potom nahoru víc rozpiluj. Nevím, co dělám. Ale já nechápu. No, má formu jak svíně, nevím. Prostě blbost, no. Sobotka. To vidím dneska na nový český rekord. On potřebuje dát 300, aby měl 500 gůr. A 290 na půl drží rekord. 83. To jsi ještě ne? Ne, jsi se já 74, ale... Jsem tam 83. Tak kolik? Jde pod rekord? Her, nice. Thank you.
nás, tady se teda Pětku myslila, že by na tom Brolifterově, jo? Jo. A to tam bude v nějakým archivu, potom uložím, zkusil se chtěl třeba podívat. Já to potom přehraju na YouTube a potom tam dám odkaz. Přímo v těch výsledcích bude odkaz na ty videa. Jo. Takže se budu moct najít jakoby já konkrétně, anebo tam bude... Bude to rozdělené po skupinách, takže stačí si najít svoji skupinu. Jo. A výhledově třeba za týden nebo? Ne, v nedělu. Jo, už takhle? Jo. Super, díky. Ale spíš večer, jo? Spíš večer. Tak jak je to? Co? No, dobře. Je to na 235. No, nemá kam spěchat, ne? Že nemá kam spěchat. To je změna základu. Ten se modlil, aby mu tam už pustil. Ivo, ten byl rád, že ho rozhodčí pustil už. Ježišmarja. Ježišmarja.
jsou dva listky. Spíš, jo? To je nedotažené. Pojďte, Miku. A jak moucha. No jasné, tak super. Naložte mu tam něco, chlapci, už. Dal tam 300? No, dal tam 300, fajn. Rekord juniori Inži. Oba dva. On je junior a překonává i mužský rekord.
Vladimirovi Popkovi. Ne, v čtvrce, že? No. Takže dám si to tam. To je, jo, pro ní pokus, no. 250. Myslíš ti dobře, co? 50, ano, 30. 50, jo? Opravdu. Dobře. Změna ve čtvrté skupině základ. Mrtvola v pravém slova smyslu. Bude mrtvý. Oj, Vašku! Jo, teď fandí i tím, co nemáš. Pojď, pojď! Zaber od začátku! Beriu! Pojď! On vždycky sklopí tu hlavu, jeho nemůže, vole. Já jim pobíhá, no? Ale on má silu, on to dá. Záber to, vej! Jedeš! On si to vychutnal.
21 bodů. Thank you.